Dnešním hostem je Lenka Stehnová. Lenka předává svou vášeň k focení a také potřebné know-how dalším ženám a zájemcům, a to hlavně prostřednictvím projektu Miluji focení. Lenko, vy předáváte zkušenosti lidem, kteří se chtějí zdokonalit ve fotografování nebo začít. Co to ale vůbec znamená, že někdo umí fotit? To je poměrně složitá otázka, protože každý tu hezkou fotografii vnímá trochu jinak. Pro někoho může být hezká fotografie přirozená momentka, nějak nepouzovaná ve studiu, a pro někoho je zase skvělá fotka, kde někdo předvedl svůj talent ve focení třeba právě ve studiu. Takže podle mě, když někdo umí fotit, tak to znamená, že hlavně umí zaujmout diváka, něčím trošku vyčnívá a snaží se být třeba v některých směrech i originální. Možná to vyplývá i trošku z toho, že jste v interakci vlastně s lidmi, kterým radíte, které v tomhle směru vzděláváte. Takže co třeba nejčastěji řeší vzhledem k focení? Jsou to třeba technikálie nebo právě nějaký úhel pohledu na to, fotografované? Co je to? Já spolupracuji hlavně s ženami a musím říct, že z 99% oni řeší úplně stejné problémy. Tím, že se na mě opravdu obrací dennodenně a projekt Miluji focení funguje přes 3 roky, tak už těch zkušeností mám poměrně hodně. A jsou to přesně, jak říkáte, technické záležitosti, ženy si často nevědí rady se zrcadlovkou, bojují s technikou, mnohdy si nedokáží domyslet, že když nastaví jednu hodnotu, třeba clonu, že se to nějakým smyslem projeví i na jiné hodnotě, neumí předpokládat, co vlastně se stane, a v praxi se tím pádem zabývají pouze tou technikou a už jim nezbývá prostor na to, aby kreativně přemýšleli nebo aby tam hledali nějakou krásu třeba ve světle nebo třeba i v úsměvu a podobně. Takže je to tak, opravdu ta technika jim dělá jako velké potíže. A je to právě tedy i to téma, kterým začínáte, když k vám přijde nějaký člověk a řekne, já se chci učit od Lenky, jak fotit. Jsou ty technické záležitosti ten start? Záleží, v jaké fázi ten fotograf nebo ten člověk ke mně přichází. Pokud je to úplný začátečník, který ještě nefotí, tak mnohdy začíná otázkou, jaký fotoaparát si mám pořídit. Což zase v mojí pozici, já jsem fotografka, já neprodávám techniku, já jsem nikdy neměla možnost otestovat veškerý sortiment na trhu, takže já můžu doporučit tak nějak z vlastní zkušenosti, ale spíš tyto lidi obracím třeba na nějaké kamenné obchody nebo je odkazují na články a podobně, protože si úplně nechci pouštět do tohoto tématu, ale potom pokračujeme právě dál třeba v té technice, co je to ISO, clona, čas, jak si poradit se světlem, často mluvíme o kompozici, ale potom jsou tam také témata jako úprava fotografií, ale i jak se prodat, což je velký problém, nebo jak se ocenit, protože spoustu žen má velký problém nastavit si ceny, říct si o peníze a podobně, takže mnohdy to vede až k těmhle tématům. A vy o sobě říkáte, že předáváte ty informace o focení pro ženy jiným způsobem. A s ženským citem pomáháte fotografkám a podnikatelkám na cestě za jejich snem. Potřebují tedy ženy něco jiného? Potřebují uchopit to téma jinak nebo slyšet ho jinak? Já si myslím, že určitě, protože já sama tvrdím, že když jsem začínala fotit, tak mi ohromně chyběl právě ten ženský cit a ta jednoduchost v tomhle oboru, protože přece jenom fotografování je technický obor a my ženy nejsme úplně kamarádky s tou technikou. A mně trochu chyběla ta jednoduchost, že by někdo přišel a řekl mi, je to úplně jednoduchý, nastav to takhle a uvidíš, co se stane. Já jsem se snažila to domyslet ze všech stran a vlastně jsem se v tom ještě více, když to tak řeknu, patlala a nebralo to konce. Takže mě strašně chyběla ta jednoduchost, protože opravdu to focení nemusí být složité. Ono může být velice jednoduché, ale je trochu potřeba k tomu správně přistupovat. S čím se tedy na vás nejčastěji obracejí právě ženy? Co chtějí řešit? S čím chtějí poradit?
kromě teda té techniky. A když už to není ta technika, tak často chtějí slyšet názor. Pošlou mi fotky a chtějí slyšet můj názor, co by mohli vylepšit, nebo jakoukoliv jinou radu. A často to právě směřuje i k tomu, jak to udělat, aby se z nich staly úspěšné podnikatelky. Protože to je další věc, že když se někdo chce stát fotografem, tak zatím vidí pouze tu kreativní část, tu část, kdy máme fotoaparát v ruce, fotíme klienty, případně ještě i ty úpravy. Ale spoustě lidem už nedochází, že fotografování, podnikání jako každé jiné a že je důležité umět se prodat, že je důležité mít spočítané náklady, výdaje a samozřejmě spoustu dalších věcí. Opravdu focení je vnímáno ve většině případů jako koníček, ale když už jdeme do té biznisové stránky, tak tam mnoho lidí ani nechápe, proč by se tím měli zabývat. Vždyť je to jenom zábava, že jo? Přitom by se rádi tím tématem jednou jako tomu tématu věnovali profesionálně. Mm-hmm. Předpokládám ale, že za vámi chodí i lidé, pro které je to třeba jen koníček. Jak u nich třeba probouzet právě nějakou inspiraci, nějakou opravdu tu zamilovanost k tomu focení jako takovému? Mm-hmm. Je to pravda. Samozřejmě spoustu lidí fotí rádo a focení milují jenom jako koníček. Já vždycky trochu radím jako netlačit na pilu. Nic nás nenutí k tomu, abychom měli ty výsledky hnedka perfektní, takže spíš doporučuji zkrátka fotit. Nic jednoduššího, než jít do terénu, jít do té praxe a fotit. A pak už je mnoho cest, jak se zlepšovat. Mm-hmm. Vy se nezaměřujete pouze na ženy, ale nově vlastně máte i produkt zaměřený na děti nebo na rodiny s dětmi. Jak to funguje právě u dětí? Můžeme i v nich probouzet nějak lásku k focení a jak? Určitě. Já jsem vytvořila karetní hru, jmenuje se to Rodinná karetní fotovýzva, která má pomoci dětem se zdokonalit ve focení, ale hlavně je zvednout z toho pohodlného domácího prostředí a jít do akce. Je to tady taková akční hra. A určitě si myslím, že tenhle krásný koníček se dá rozvíjet už od malička, protože v dnešní digitální době to je jednoduché, ta technika je všude, děti od první třídy mají mobilní telefony a vlastně fotí dennodenně. Vlastně skoro každý je fotografem, takže mi přišlo trochu i škoda toho nevyužít, protože proč se v tom nezdokonalit, když už tady fotíme a pořizujeme tucty snímku každý den. A děti zvládají focení úžasně a co jsem tak slyšela třeba od mých fotokolegyň nebo některé názory od žen fotografek, které jsou v naší uzavřené skupině na Facebooku, skupina Miluji focení, tak často tvrdili, že jejich děti, které mají okolo 80 let, zvládnou fotit na zrcadlovku a velice jednoduše se naučili pracovat i s širší technikou, právě s ISem, clonou, časem a jde jim to krásně, takže myslím si, že určitě je skvělý koníček a dá se to krásně u dětí podpořit. To můžu potvrdit i u mojich dětí, takovou tu fascinaci opravdu tím foťákem, tím mobilem. Samozřejmě jsou malé, takže hlavně jde o nějaké mačkání jako vlastně toho displeje a prostě fascinace tím pohybem. Ale o to asi až tak nejde. Jak tedy dětem to focení přiblížit? Jak je vlastně navést na tu cestu, jak fotit? A hodně záleží na věku dítěte. Třeba mojí dceři jsou 4 roky, takže tam je důležité zase opět netlačit, spíš jí to ukázat, trošku jí pomáhat a říkat nějaké podměty, ale úplně nedbát na to, jestli se řídí nějakými pravidly. Prostě tam je cíl, aby to začalo bavit a aby kreativně něco trochu tvořila. Moc nezáleží na těch výsledcích. Pokud je ale dítě starší, tam už se s ním krásně dá pracovat. Já jsem například testovala svoji hru s mým švagrem, kterému je 10 let a tam úplně jednoduše stačilo, on si vytáhl kartu, kde bylo zadání fotovýzva vyfoťte selfie, on si ji vyfotil a následně jsme otočili tuto kartu, kde jsou tipy jak na to. Takže si přečetl 2 jednoduché tipy, kde měl zvednout ruku trošičku výš, aby nefotil z podhledu, ale z nadhledu a vlastně ta fotka vypadala mnohem lépe a on sám to hned viděl a
udělal úplně udivně, no jo, jasně, když to je dobrý, vypadá to mnohem líp. A vlastně takhle jednoduše se naučil základní nějaký princip, nějaké fotopravidlo, které už jen tak nezapomene, protože si to ověřil v praxi. Mm-hmm. Jaké další třeba techniky, kterými navádíte právě děti k tomu focení, najdou lidé právě v té hře? Tu hru jsem vymyslela tak, aby tam byl trošičku nějaký hlubší smysl. To znamená, že ta fotovýzva nemá za cíl pouze vytvořit fotku, ale často vede toho hráče, to dítě, k tomu, aby šlo ven, aby se zamyslelo, aby přemýšlelo, nebo ho často dovede k nějaké jiné aktivitě. Takže mám tam třeba fotovýzvy s názvem jak je zrovna za okny, vyfoťte fotografii, ze které každý pozná, jaké je roční období. Takže dítě musí trošku přemýšlet, musí jít ven samozřejmě a zachytit něco z toho daného ročního období. Nebo tam je například karta s fotovýzvou, jaká je oblíbená aktivita maminky, vyfoťte ji při jejím koníčku. A zase to vede k té diskuzi, kdy dítě by se teda mělo zeptat maminky, co dělá ráda, popovídat si o tomto tématu a pak poprosit maminku, jestli teda by mohla dělat to, co jí baví a dítě ji u toho vyfotí. Takže jsou tam další podměty, nejde jenom čistě o to focení. Mm-hmm. Vy takhle vlastně pracujete i u dalších vašich i online produktů. Je tam důležitý ten rozměr právě toho sdílení, toho, že jste v nějaké skupině a můžete se podělit vlastně i o ten váš výsledek nebo o ten postup, nebo třeba získat nějakou inspiraci, jak to dělají jiní? Určitě, to je něco k nezaplacení, když sdílíme to, co jsme se naučili a nějaké své úspěchy, ale právě i neúspěchy, protože právě těmi chybami se člověk mnohdy naučí nejvíce. Já se absolutně nebráním sama sdílet to, co jsem se naučila. Mnohdy mi to právě fotografky i říkají, že to je úžasné, že se nebojím a sdílím to. Já v tom nevidím absolutně žádnou potíž, protože pochybuji, že když někomu ukážu, jak něco dělám, takže by 100% skopíroval tu moji fotku, to ani nejde. Takže to sdílení, ta komunikace, myslím si, že to je důležité a je to inspirativní, je to super. Mm-hmm. Na jednu stranu ten online svět nabízí tady ty příležitosti právě pro to sdílení, být v kontaktu, obzvlášť v době, kterou momentálně zažíváme. Ale vlastně vy, nebo gro té vaší práce původně byla svatební rodinná fotografie a taky ty kurzy vlastně jste dělala naživo. Jaké to je tedy pro vás zase po dlouhé době vlastně držet v ruce fyzický produkt, tu rodinnou karetní fotovýzvu, jako ten produkt té vaší práce? Je to super. Je to super. Já jsem to právě měla už delší dobu v mysli, že bych chtěla vytvořit i něco, co budu moc reálně držet. A měla jsem to tam, takovou malinkou myšlenku, ale nechávala jsem tomu volný průběh, až mě napadne, co by to mohlo být. A na jaře, kdy byla vládou vyhlášena karanténa a my jsme byli s dcerkou doma a právě jsem objevila, že jí to focení začalo bavit. V té době jsme mimochodem taky hodně malovali, takže právě díky tomu vznikly i ilustrace k rodinné karetní fotovýzvě. A tak nějak si to sedlo a jsem ráda, že ten fyzický produkt takhle vznikl, protože reakce jsou zatím moc hezké. Co konkrétně pro vás osobně byl třeba impuls, když jste začínala fotit, k tomu, abyste se věnovala focení, nebo vzniklo to z nějaké vaší potřeby? Já už fotím od střední školy a tehdy tam možná byla taková zvědavost, jestli to zvládnu a podobně. Navíc já jsem vždycky tíhla ke kreativním činnostem, takže se to tak trochu dalo čekat, že i třeba to focení půjdu vyzkoušet, ale nejvíc jsem se začala o focení zajímat, když se mi narodila dcera, protože pak má člověk opravdu nutnou potřebu zachytit ty vzpomínky, dát je na ten fotopapír a dává vám to hnedka větší důvod tvořit a něco zaznamenat. Mm-hmm. Poté jste vlastně překlopila tady tu svou profesi i do toho online světa. Takže co vám vyhovuje třeba na tom online způsobu? Jednak podnikání a jednak taky vzdělávání, které vlastně děláte hlavně přes tu skupinu Miluji focení. Mně se často právě lidi ptají,
co mě baví právě to focení v praxi a nebo zase ten online svět, ta tvorba online produktů a podobně. A docela jsou všichni překvapení, když jim řeknu, že skoro ten online svět mě baví víc, protože já mám pocit, že jednak teda toho focení v praxi už jsem si zažila dost, ale mě hlavně vyhovuje, že ta online práce je taková pestřejší, že se ráno probudím a řeknu si, co bych dneska mohla dělat. Půjdu se podívat do naší uzavřené skupiny, půjdu natočit video, napsat článek, podívám se tadyhle zase, jestli není něco potřeba doplnit na webu a je tam opravdu spoustu možností a tato pestrost mě vyhovuje a navíc mě strašně baví pomáhat ostatním fotografům a být právě s nimi v kontaktu, to mě absolutně nabíjí a když dostanu pak tu zpětnou vazbu, tu referenci, že se někomu můj produkt líbí, no tak to je prostě nádhera. Karetní fotovýzva je venku. Na co teď zaměřujete svou pozornost, co plánujete? Těch plánů je poměrně hodně, ale já díky tomu, že mám dvě malé dětičky, tak se nikdy nesnažím úplně na tom jako lpět, aby to 100% dopadlo, protože samozřejmě priorita je rodina. Ale aktuálně teda se snažím, aby před těmi Vánoci, aby se doslechlo o mojí hře co nejvíce lidí, protože přece jenom hra může být pěkná, ale pokud se o ní nikdo nedozví, tak je to celé k ničemu. Takže se snažím, aby se to k lidem dostalo, takže to je to, na čem aktuálně pracuju. Do budoucna, během příštího roku, bych ráda fotila více svadeb, což jsem nemohla teďka zase opět s prťou jsem do toho aktuální situace, takže těch svadeb teďka bylo opravdu minimum, takže to bych ráda a určitě budu dál tvořit, ať už online produkty, tak bych ráda pokračovala i v těch fyzických. Pozvěte ještě, prosím, ženy, které se zajímají o focení do vaší skupiny. Co tam vlastně naleznou za podporu, za informace? Naše komunita Miluji focení na Facebooku je tam teďka aktuálně přes 2500 členů a je tam absolutně skvělá a laskavá atmosféra. Mnohdy mi tam ženy, samozřejmě i muže, píšou, že takhle hezkou atmosféru nikde jinde v těch fotokomunitách nezažili. Žije to tam skvěle, lidé tam sdílejí své fotky, ale i zkušenosti, i ty výhry, i ty prohry a je tam opravdu super atmosféra, takže pokud by někdo někoho focení baví a chce se buď inspirovat nebo poradit, tak určitě vás tam rádi uvidíme. Děkuji, Leni, že jste byla hostem dnešního vysílání. Přeju hodně úspěchů s novou hrou a taky s, samozřejmě s komunitou Miluji focení. Děkuji a někdy příště zase naslyšenou. Já moc také děkuji a hezký den.